Tak, jsem tady zpátky. Hanko, přišel jsem z té expedice, jo? Přišel jsem z té expedice tvojí narození nový, jo, z lesa. Nakonec tam opravdu byla zima, jo? Tak, měl jsem lampu, abych našel všechny ty věci, co jsem tam pro tebe udělal, jo. Spouknul jsem ty svíčky, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm svíček jsem spouknul, a tma se snesla do lesa, Leona jsem. Nem to, jo? By. On to bliká, jo? A padá, byl jsem jako brouk. V lese jsem blikal. Svíčky jsem sfoukal. Botičky, rukavičky, taštičky, páknížky jsem nakládal do ručaku. Jako brouk v lese jsem brnkal, blikal, v tomhle dofin, prosím, co ten vzduchu, touhou ty po společných narozeninách našich jsem zdychal, No, jako ty víš, že ležíš přesně v tom zvěrokruhu, jo? V tom zvěrokruhu ležíš půl roku ode mě. Tak, hele. Pořídil jsem ti lyžičky. A ty budeš teda jezdit, jo? Svělý. Hagan, jo? Super. Ti na ní musím dát botičky a mázání, jo. Tak, budeš mít lžičky, jo. Kdyby si náhodou skončil tě blikání, jo. Kdyby si náhodou někam spadla parara, tak ti vytáhnu, mám pro tebe lano a mám pro tebe i stán takový bezvadný, jo. A je tady i Méďa Béďa. Ty vůbec nevíš, kdo to je Méďa Béďa. Teda, to je románě velký nedostatek. Méďa Béďa totiž, jo, je historický medvěd, který v roce 2043 byl s náma na cestách. Po až na Sicílii a po Itálii a potom do Alp a všude tam, kde jsem jezdil s tvojí kouzelnou maminkou, jo, a Archandělkou Michalkou, takže Méďa je tady. Leon, jo, ten dneska byl na té výpravě. Leone, seš v pořádku? Leon ještě v ruksaku, tak Leone. Pozdravuji Johanku, už jsme se vrátili z té expedice. Narození nový, jo. Tak jo, ahoj, ahoj.